Milé krajské sdružení, máme opět první čtvrtek v měsíci, to znamená krajská schůze. Venku hlásí 25 stupňů právě a my sedíme u online přenosu. Někteří sedí v pice, někteří sedí na svých přístrojích doma. Co nás dneska čeká? Klasický program krajské schůze, představíme si nováčky, trošku je pogrilujeme, tím nás provede Pavel Buršík, pak bude okénko PKS, tím nás provede zde přítomný Daniel Mazur, který má za sebou krásný banner školství a sport budoucnost společnosti. O tom bude také jeho proslov dneska v půl o PKS. Pak máme pražský personální tým Blanku Charvátovou, pražský mediální tým, pražský volební štáb, pak se dozvíme něco z republikového předsednictva, republikového výboru, z poslanecké sněmovny a ze senátu. Nakonec nás potěší naši zástupci na magistrátu. A já to nebudu zdržovat, protože program je nabitý. A předám slovo Pavlovi Buršíkovi, který nás provede grilováním nováčků a jejich představením. Pavle, předávám slovo. Ani nevím, kde sedíš. Já sedím taky v Pirátském centru, nás je tady dneska hodně a sedím v kanceláři, ani nebudu říkat čí, ale nevím, jestli je to legální. A já si nebudu slovo dlouho držet a předal bych ho naší milé hostce Andreji Selich, která, Ondro, a tomu nebudeš věřit, také sedí v pice. A Andreo, tebe poprosím o to, zda by ses mohla během třeba 5 minut představit, řekla něco o sobě, třeba i o nějaké probíhající spolupráci s Piráty a proč tě to k Pirátům vlastně táhne. Děkuju, máš slovo. Tak jo, dobrý den, já se jmenuji Andrea Selich, jsem architektka a kriminoložka, věnuju se této oblasti víc než 20 let a vlastně celý život ještě před revolucí jsem na základě komunismu musela žít venku, tam mě odtáhli, když mi byl rok, takže do mých 7 let už jsem žila ve 4. zemi. Mluvím česky, německy, anglicky, chorvatsky. A tím, že jsem žila v různých zemích, tak jsem zažila různý systémy a chování lidí mezi sebou, chování společnosti, vliv různých politických systémů na chování lidí. A možná úplně základní byla ta zkušenost toho, že v dětství, když jsem přejela tu železnou oponu se stěhovajíckým pasem, takže prostě na jedné straně byla svoboda a na druhé straně ne. A vůbec jsem to nechápala, jak je to možný a kde teda je ta hranice a jak je tlustá, jestli je to centimetr nebo milimetr nebo a jak to, že tam se ty lidi chovají jinak. A taky vlastně ten vliv té společnosti a toho společenského systému, chování lidí mezi sebou, když člověk neumí ten jazyk ještě úplně jako dítě a takhle hodně cestuje, tak si všímá, že místa vypadají jinak, baráky vypadají jinak, takže pro mě bylo jako dítě už zajímavé sledovat, kdo žije kde, že jsou různé čtvrti, kde žijou chudí lidi, někde žijou bohatý lidi, ty bydlejí úplně jinak, takže ta architektura v návaznosti na chování společnosti, uspořádání prostoru a ten vliv toho uspořádání prostoru na chování lidí mezi sebou, tak to jsou takový prostě témata, které se mi v životě objevujou vlastně od dětství. To vedlo k tomu, že jsem vystudovala architekturu. Vystudovala jsem architekturu na Umprumce. U Reiniše a u Cíglera. A udělala jsem potom jako diplomku věznici. Zjistila jsem, že o těch věznicích v té architektuře neexistuje moc literatury tenkrát, takže jsem se po škole vrhla na to téma s tím, že jsem si v Rakousku zařídila praxi ve Vídni, takže jsem pracovala ve věznici, abych věděla vůbec, co to je. A začala jsem pracovat na doktorátu, který je kombinovaný architektura, kriminologie, penologie, to je taky velká část jako psychologie. Z toho jsem potom, protože se mi zase ve Vídni stýskalo po Praze, tak jsem se chtěla vrátit. Vrátila jsem se, začala jsem pracovat tady na generálním ředitelství vězeňské služby. Dva roky, kde jsem dělala kontrolu
a metodiku vězeňství českého, což bylo velmi zajímavé, takže jsem objela všechny věznice, prolezla jsem je od sklepa až po půdu a měla jsem takový přehled. Pak jsem dostala nabídku zase z Rakouska, protože jsem mezi tím dělala nějakou studii pro ně z rakouského ministerstva spravedlnosti, takže jsem pak pracovala zhruba 10 let pro rakouské ministerstvo spravedlnosti na různých pozicích, hlavně teda vždycky v oblasti architektury a nějaký jako humanizace vězeňství. Jestli se mi něco v životě povedlo, tak je to navýšit kapacitu pro jednoho odsouzeného od původně 4 až 6 metrů čtverečních na 12 metrů čtverečních pro novostavby, což převzalo taky CPT, takže teďka, když se stavějí v Evropě nový věznice, tak se to vlastně opírá o tuhle moji studii na těch 12 metrů čtverečních. A pak jsem v tom Rakousku, jsem se zase vrátila sem, když minister Pelikán říkal, že potřebuje reformu vězeňství, tak jsem si říkala, hurá, tak teďka mám tu zkušenost z Rakouska, z Německa, ze Švýcarska, teď to tady můžu uplatnit, že jo. Takže to šlo dobře, udělali jsme první otevřenou věznici, vymyslela jsem na to novou typologii, pak Pelikána, on usoudil, že je lepší, když odejde a víceméně na základě toho bylo rozprášené celé oddělení, na kterém jsem dělala, takže jsem skončila na ministerstvu spravedlnosti a v současné době pracuju pro Švýcary hodně. Dělám tam dva bezvadné vězeňské projekty, přestavby a jednu novostavbu, kde vlastně vymýšlíme úplně novou typologii pro nový typ věznice, což je prostě úplně jako to nejvíc, co si člověk může přát. A pak dělám ještě nějaký drobný projekty tady. Jsem specializovaná vlastně na to vymýšlet nebo analyzovat program, který se odehrává v nějaké instituci, ať je to psychiatrie, věznice, terapeutické zařízení, komunitní zařízení, analyzovat tu architekturu. Mám taky přesah do památkové péče a znalosti prostě v oblasti památkové péče. A tohle se to dává dohromady a vymýšlet užívání toho prostoru tak, aby většinou skupiny, jako jsou klienti a zaměstnanci nebo pacienti a zaměstnanci, tak aby si prostě v té každodennosti rozuměli, aby nedocházelo k nějakým konfliktům. A ten cíl toho, to znamená buď nějaká terapie nebo výkon trestu, resocializace, tak aby prostě měli ideální stavební podmínky. Tak tím se zabývám nejvíc věci jako inkluze, integrace a tak dále, tak to už jako na základě mý pracovní zkušenosti třeba je s uprchlíkama v Rakousku a tak dále, je prostě pro mě běžnou součástí. Tak to je tak asi všechno. Andreo, já ti děkuji. Ještě bych upřesnil pro sledující, že se nejedná o takzvané grilování. Andrea se nám dneska představuje bez toho, že by čelila většímu množství nějakých dohloubky a vrtavě směřujících dotazů. Ale přesto se jeden dotaz objevil, tak si myslím, že ho, Andreo, ti můžu položit. Je to dotaz od zde přítomného a moderujícího Ondry Chrásta, který se ptá, říkala se, že jsi kriminoložka, nemůže být tvé potenciální členství ve straně ve střetu zájmů v rámci tvého povolání? Proč? Znalosti z kriminologie, proč by to mělo být jako... Já nejsem kriminalista, já jsem kriminolog. To je něco úplně jiného. Viděl jsem v Jirově tváři přikývnutí a já si myslím, že mu to takhle stačí, že pokud ne, tak se určitě ozve. Ale jak říkám, negrilujeme zatím, to nás může čekat na třeba příští schůzi. A Eva Tichá se ptá, ahoj Andreo, ráda bych se zeptala, jak vnímáš problémy národnostních menšin, jak pomoci například vietnamské komunitě, která Piráty oslovila se svými problémy. Děkuju. O vietnamské menšině nevím tolik, abych tady mohla teďka fundovaně říkat, co potřebujou, jak potřebujou.
Co vnímám velmi negativně, je, jak Česká republika nebo lidi tady, jak se tvářejí na menšiny obecně, tu xenofobii a rasismus. Z toho jsem docela vyděšená. Nepříjemně překvapená, nebo jak to nazvat. Myslela jsem si, že teda budem dál. Na tohle z toho téma, ale toho překonávání těch bariér jsem myslela projekt, který se snažím teďka uskutečnit v místním akčním plánu pro školství číslo 2, kam mě nahlásil Pavel Nazarský. Teď si uvědomuji, že jsem vůbec ještě neřekla, jak mě to táhne k Pirátům, ale to možná pak ještě řeknu. Takže prostě takový projekt integrace a inkluze je jedna věc, ale myslím si, že spíš jde o to překonávání těch bariér ve společnosti. A tam si myslím, že ty bariéry nejsou jako stavebně technický, ale prostě hlavně mezi lidma. A tam máme myšlený tenhle ten projekt, který taky můžu někdy představit. Teďka se začíná uskutečňovat snad na podzim. Tak děkuji, Andreo. Ještě jeden dotaz máme od Terezy Hubáčkové. Vnímáš jako problém, že ve věznicích chybí návštěvní místnosti pro děti vězňů? Já vnímám ve vězeňství mnoho problémů. Tohle je jako prostorový problémy, tam jsou enormní, jsou na základě toho, že ty věznice v Čechách jsou přeplněný a je to taky na základě toho, že jsou blbě spočítaný, to znamená, že ta přeplněnost je počítaná na 4 metry čtvereční na osobu. A to znamená, že ty věznice jsou narvaný lidma a k tomu nejsou adekvátní prostory pro volnočasové aktivity, pro vzdělávání, není tam adekvátní práce pro všechny a tak dále. Takže tohle je opravdu součást toho celého obrovského problému českého vězeňství. Jo, tam to chce prostě udělat opravdu naprosto jasnou strukturovanou analýzu a začít se k tomu chovat zodpovědně. Jo, a ne vždycky jako to nějak zamíst. Takže já jsem vděčná vlastně za každého, kdo si všimne nějakého problému a začne se tomu věnovat. Často to ztroskotá na tom, že právě ta provázanost není něco, ty problematiky, v čem by se mnoho lidí orientovalo. Jo? Ale každý, kdo dá nějaký takovejhle prostě podnět a tlačí na to generální ředitelství, ať s něčím něco udělá, tak to je prostě v současné době jako super. Jo. Ale přála bych si jako podstatně víc změn a konstruktivního přístupu v celé té oblasti. Andreo, moc děkuji. Já si myslím, že to jako představení bylo perfektní, že jsme se o tobě hodně dozvěděli a myslím si, že to teď bylo i adekvátní. Ostatně žádné další dotazy přes naši sledovací aplikaci už nepadly. Takže já ti děkuji a nepochybuji o tom, že se nevidíme naposledy. Jo, možná bych ještě jako řekla jednu věc, že jsem teda u Tomáše Vymazala pracovala na tom volebním programu v oblasti té spravedlnosti, hlavně v tom vězeňství, takže ta otevřená věznice tam je taky uvedená a ještě další věci. A že se zajímám samozřejmě o bezpečnost a jsem nějakým já neumím tu terminologii, další ještě vůbec. Je tu bezpečnost. A minulý rok jsem odvezla Michala Prágra do Vídně, kde taky jsem umožnila, a to je vlastně to, co chci Pirátům nabídnout, tím, že jsem pracovala jako všude možně, tak mám bezvadný kontakty, jako všude možně na různý témata, takže Michala Prágra jsem odvezla do Vídně na bezbariérovost Seestadt Aspern, takže tam jako znám toho vedoucího toho celého projektu integrace, výstavby, to bude zajímavý pro územní rozvoj a tak dále, takže to je vlastně to, co nabízím, je nějaká expertní činnost a tyhle ty kontakty zahraniční. Díky. Tak, ještě jednou děkuji za to představení a i doplnění následný. A teď bych vyzval druhého představovaného zájemce o Piráty, kterým je Jakub Wolf. Jakube, slyšíme se? Jo. A já tak máš prostor, máš slovo. Jo, tak já myslím, že pár z vás mě nějak zná. Já povoláním jsem v současné době ediční redaktor odborné edice
Předtím jsem pracoval jako redaktor v časopisech a vystudoval jsem na Fakultě sociálních věd a na Fildě. Pokud jde o to, proč mě zajímají Piráti, nebo proč tíhnu k Pirátům, tak já bych to řekl tak, že eventuální politickou alternativou Pirátů pro mě z hlediska mýho názorového zaměření by mohla být jedině funkční strana zelených, která tady ale absentuje na rozdíl od jiných evropských zemí. A nakonec je to vlastně svým způsobem dobře z mýho hlediska, že to jsou Piráti a ne zelení, kdo obsadili tady tu část politického spektra, a mně se tím pádem vyjasnilo, která strana by mě zajímala, jinak jsem nikdy v žádné politické straně nijak nefungoval. Ani jako příznivec, ani jako člen. Ani ve straně zelených teda, jo, v žádný. Ale vyjasnilo se mi to, protože pro mě je hodně důležitý Linux, takže je to dobře, že jsou to Piráti. No, tak já myslím, že budu rád, když se mě na něco zeptáte. A takže to je asi teďka všechno. Díky, Jakube, to bylo poměrně stručné, kdyby se chtěl ještě víc rozpovídat. Tak čas máme, je to způsobeno i tím, že mělo dnes proběhnout i grilování, ale potenciální grilovaný se zapomenul trošku na výletě na Šumavě, tak se nestačil dostavit. Co se týká našeho webu, naší aplikace CF2021 Piráti.cz, tak tam prozatím žádný dotaz, který by na tebe směřoval, není. Já se možná zeptám, jestli třeba někdo tady z členů předsednictva krajského sdružení, Ondra nebo Dan, nemají nějaký dotaz na Jakuba, něco, co by je zajímalo. Tak já se teda zeptám. Já se teda dovolím položit dotaz v podstatě, jestli Jakube, protože my už jsme spolu si komunikovali a nějakou pomoc už si nám poskytl, jestli si představuješ nějaké zapojení i na úrovni právě té, řekněme tomu, komunální hodně, jako kdyby v městských částech a podobně, nebo jestli je tvoje směřování spíš v oblasti, řekněme toho, vzdělávání a té oblasti, rozumíš, takže by si se spíš zapojoval na téhle té úrovni. Jo. No, já bych se rád, pokud mi to moje časové možnosti, zapojil třeba na různých úrovních. Ale tady já bydlím na Praze 7. A to pirátské sdružení místní tady, to jsou velice sympatický lidi, který jako, o kterých nemůžu říct vůbec nic špatného. Ale situace té pirátské strany je tady delimitovaná tím, že jako víme, jak tady dominuje to, ta místní strana, že jo, Praha 7 sobě. Takže si nejsem jistý vlastně, co se na té komunální úrovni dá, na té úplně místní tady jako dá dělat. Jo. To je takový můj problém s tím. Já jsem se chtěl akorát omluvit, že jsem nepřišel do toho pirátského centra, protože já nevím, já jsem strašně unavený, tak to je ten důvod. A nevím, jestli je to proto, že jsem se nevyspal, anebo proto, že mě očkovali. Jedno z toho. Nebo obojí. Tak se omlouvám a příště přijdu normálně. V pohodě, v těch uplynulých měsících jsme si to natrénovali měrou vrchovatou. A Jakube, teda děkuji i tobě za představení a tím pádem můžeme tento bod uzavřít. Dneska jsme měli tedy nakonec dva představované po pár změnách.
Tím pádem jsme pět minut napředu oproti programu, ale to už předávám slovo Ondrovi, jestli chce netka navázat s bodem PKS nebo vyhlásit pauzu. Uvidíme. Tak já jsem měl tady nějaký technický problém a teď mi píšou, že měli všichni, tak se omlouváme, že nám to všem celé vypadlo, tak už jsme zpátky. K Jakubovi děkujeme i André. A máme tady teda bod PKS a asi bych dal slovo nejdřív předsedovi, protože to je předseda, takže by měl hovořit první. Já případně doplním něco k pirátskému úterku nebo tak. Děkuji moc, Ondro. Ahoj všem pirátky a piráti a všichni příznivci a diváci. Uplynul až měsíc, ten se už povedl ve znamení všeobecných, říkáme tomu, uvolnění a myslím si, že se nám většinou dýchá volněji, je to super. Z našeho pohledu předsednictva byl i ten květen docela zajímavý a živější než v první části roku. Měli jsme hned leskvěje interní seminář o územním rozvoji, který si myslím, že se ohromně povedl. K tomu na tohle téma vlastně územní rozvoj a všechno vlastně práce našich krajských expertních týmů a skupin. K tomu bude i jistě něco doplňovat Ondra, jenom jak teďka oznámím, že příští týden v úterý, teda večer, budeme mít pirátský úterek. Na němž se vykopne téma přípravy na programu Pirátů pro komunální volby 2022 v Praze. A takže všichni, kdo mají zájem se na tomto podílet, nech se přihlásí tady, ale se hlavně přihlásí v těch jednotlivých expertních týmech. Dál bych teda rád zmínil, že v rámci pražského týmu personalistiky jsme měli už třetí vzdělávací akci na téma vedení výběrových řízení. Na to téma možná řekne něco víc vyslankyně a vedoucí tohoto pražského týmu personalistiky Blanka Karvátová, až tu budeme mít. No a pro tuto chvíli nakonec bych rád se podíval dopředu s tím, že zhruba, ani ne, za měsíc koncem, budeme mít 24. v Pražském Pice, které nově obnovuje provoz, opatrně i pro akce, tak budeme mít kolokvium o úrovňovém vyučování. Je to od našeho člena a učitele Pavla Nazarského a kolektivu. Bude série přednášek a takových řekněme zpětných vazeb o tom, jak se dá uspořádat výuka, aby řekněme byla méně stratifikovaná, aby vlastně podchytila najednou co nejvíce úrovní vzdělávání. V tuhle chvíli to je ode mě všechno. Já dám slovo teda Ondrovi, jestli by řekl pár slov právě na téma krajské expertní týmy, případně k tomu nejbližšímu úterý, krátkému úterku. A ještě si na závěr vezmu slovo nějakým drobnostem. Tak, krajské expertní týmy si schválili, respektive krajské sdružení schválilo svůj jednací řád, který je tímto tedy platný v průběhu tohoto měsíce. Jsou tam ne nějak zásadní změny, ale jsou tam jasně definované práva a povinnosti KETů. Jedním z hlavních cílů, který mají, a většina z nich už na tom začala pracovat, je příprava komunálního programu pro rok 2022. Některé KETy už nějakým způsobem definují své priority a posouvají se v tomto tématu dál. Co se týče celkově zaznamenali jsme velmi silnou poptávku právě na začít řešit volby 2022, a to vlastně v několika rovinách, tak na to pořádáme příští pirátské úterý, ještě také online v úterý tuším 8. v 19 hodin. Úterky. Chceme tam probrat tři hlavní oblasti.
které se vlastně těch komunálních voleb týkají. Jednak program, oblast programová, tam je to z velké části vyřešeno tím jednacím řádem KETu a tak dále. Pak druhá citlivá oblast, oblast primárních voleb do magistrátu, jakým způsobem a kdy je zorganizovat na kandidátu magistrátní, případně městských částí, jakým způsobem je organizovat a jakým způsobem je vést. Připravili jsme si proto nějaké analýzy, ale hlavní slovo samozřejmě bude mít krajské sdružení. Další otázkou, velmi závažnou, kterou už se snažíme začít řešit, zítra na předsednictvu krajského sdružení chceme nějakým způsobem ustanovit nebo aspoň dát avízo k ustanovení volebního štábu, který by měl začít připravovat volby do komunálu, ať již volby na městských částech, tak již volby do magistrát. Možná to vypadá, že máme hodně času, opak je pravdou, moc času již nemáme. Budou teď volby do sněmovny, pak již bude říjen a budeme prakticky stát před otázkou, kdy a jak a jakým způsobem spustit kampaň do komunálních voleb. Takže tohle by bylo k tomu pirátskému úterku. Jste všichni srdečně zváni, zejména kdo by se k tomu nějakým způsobem rád vyjádřil. A předávám slovo asi zpět Danovi, pokud chce něco ještě dodat. Ano, děkuji. Tak, já si s dovolením, ano, zapnu kameru a ještě bych rád řekl pár slov právě k tomu provozu Pirátského centra v Praze. My jsme právě v reakci na uvolňující se opatření a i vlastně na to, že se přišlo k jinému systému hodnocení té situace. Máme tady už nějakou proočkovanou část populace a testy jsou docela houska na krámě, tak jsme v podstatě přijali usnesení minulý pátek nebo přes víkend k číslo 36337. V Redminu najdete detaily, já jenom zmíním, protože jsme tady měli právě jeden dotaz, jestli se teda v Pice může pořádat schůze místního sdružení. Odpověď je ano, jednoznačně může. Spadá to pod akce zahrnující veřejnost s tím, že díky kapacitě Pice tady se mluvíme zhruba o 70 lidech, tak jsou právě v souladu s tím nařízením vlády současným. Máme kapacitu do 30 účastníků s tím, že je potřeba, abyste si tady rozestavili místa k sezení v podstatě jako v těch vzdálenostech od sebe, tak jak je vyžadováno a měli testy podle specifikace a vždycky měli alespoň po ruce roušku, i když ani tady není, když máte testy nebo už jste proočkovaný, tak není povinná. Je to doporučené opatření. Takže v tuto chvíli opravdu už akce můžete mít, ale jednou důležitou podmínkou je, že tato akce je nahlášená řádně našemu koordinátorovi Jirkovi Blšánovi a ten její ten ji zařadí do našeho kalendáře. V podstatě my se na tomhle tom budeme snažit domluvit i se všemi ostatními řádnými uživateli Pirátského centra pražského, což je především Středočeský kraj náš, ale věřím, že tohle to bude bez zádrhelu. Takže tohle to je ještě, co jsem chtěl za pražské předsednictvo říct, než předáme slovo dál. Jo, děkuju, Dane. Já bych ještě jenom poznamenal k pražskému předsednictvu a celkově fungování krajského sdružení. Na červen se chystá spousty již fyzických akcí. Místní sdružení se začínají scházet offline, což je jistě vítané. Myslím si, že každé z místních sdružení bude rádo, když ho navštíví i někdo z jiného sdružení. Sledujte kalendář, sledujte newsletter. Těch akcí jsem zaznamenal skutečně mnoho. A myslím si, že to je příležitost se zase po dlouhé době nějakým způsobem vidět naživo. A já bych asi předal, trošku zrychlujeme, ale Blanka se nám přihlásila. Blanka je novým koordinátorem personálního týmu Prahy, tak bych jí předal slovo a řekne nám, co má na srdci a na jazyku, jak by řekl Michal Zachar. Tak děkuji, Ondro, za
za slovo. Tak já jsem teda Blanka a jsem tady dneska za personální. Jsi trošku slaběji slyšet teda, kdybys mluvila víc do mikrofonu. Jsem slaběji slyšet, je to lepší? Je to lepší teď, takhle si ho asi držet bude lepší. Tak já se budu snažit. Takže já jsem tady dneska za personální tým Praha a bych vám řekla, co se v květnu událo a co nás teďka čeká v červnu. V našem dobrovolnickém týmu proběhla diskuze na téma, kdy přijímat nováčky, jak zapojovat nově příchozí lidi, což je téma, které zajímá asi všechny z nás a my v něm budeme i nadále pokračovat. Nicméně tento pátek, vlastně zítra, se uskuteční schůzka dobrovolnického týmu, která bude na aktuální téma hodnocení probíhající kampaní v ulicích. A pokud se chcete podělit o svůj názor, co se dělá dobře, co se možná třeba dobře nedělá, co byste třeba dělali líp, tak doražte, sejdeme se v 5 hodin na Jitsi Piráti / práce / s / lidmi. Oskar, náš volební manažer, přislíbil, že se aspoň na část schůzky zkusí připojit. Také probíhají praktické workshopy, které nás učí, jak správně vést výběrová řízení a pohovory. Zatím poslední schůze proběhla toto úterý, kde jsme se konečně sešli osobně v Pirátském centru. Další workshopy budou následovat, tak se nebojte k nám třeba přidat. Nikdy nevíte, kdy nové znalosti budete potřebovat někde využít. A není to určené pro školené personalisty, je to opravdu pro nás, pro všechny členy, kteří si myslí, že to budou v budoucnu nějak potřebovat. Také se uskutečnila schůzka, kde byly i za PKS a s našimi koordinátory na téma Chobotnice, kde vlastně sbíráme podněty od jednotlivých místních sdružení a co by se tam třeba ještě mohlo vylepšit a co by mohlo být nastaveno trošku jinak, než třeba je. Odkaz na ten dokument najdete na Zulipu, na streamu Personální tým Praha, případně ho mají vaši minikodos v chatu. Pokud se chcete zapojit a připomínkovat a nemáte se k tomu dokumentu, jak dostat, tak se spojte se mnou nebo třeba se Simonou Bártovou a my vám pošleme odkaz. Schůzka na závěrečné shrnutí tady těch pražských připomínek potom bude 7. července a určitě všem pošleme ještě pozvánky. Klasická schůze personálního týmu Praha proběhne ve středu 9. června. Sejdeme se konečně osobně v Pirátském centru v 18 hodin. Pokud se nestíháte přijít osobně, tak budeme i streamovat přes Jitsi. Tak a jak už tady říkal i Ondra, tak nás čekají i nějaké neformální akce. Já vás pozvu třeba na akci setkání Pirátů z malých městských částí. Potkáme se ve středu 23. června v 18 hodin na grilovacím místě v Praze Běchovicích. Je to kousek od zastávky Praha Běchovice střed. Samozřejmě ráda bych pozvala Piráty hlavně z malých městských částí a nebo z těch částí, kde je třeba Pirátů málo a chtějí se nějak jako více zapojit a poznat a propojit se, ale zveme i Piráty z velkých městských částí, budeme rádi, když dorazíte a poznáte nás. Takže naložte něco dobrého k jídlu, přineste ještě něco lepšího k pití a doražte k nám do Běchovic, budeme moc rádi. A to je teda za mě všechno, já vám děkuju a přeju vám krásný víkend, mějte se hezky. Já jen dodám, že ze schůzky malých městských částí se stala téměř celopražská schůze, tak to jistě bude velká party, která bude stát za to. Samozřejmě pracovní. Že, Blanko? Samozřejmě. Tak, máme tady už, trošku zrychlujeme, ale Michalu Polákovi to nevadí, protože ten má vždycky více, co by nám řekl, než má času, tak dneska může být i delší. Michale, jsi jste a máš slovo. Michale, vidím tě zde a už se spustil. V toaletě, velmi se omlouvám, myslím si, že budu rychlejší. Ale... Tak jsme rádi, že jsi tady. Tak, já se pokusím teda nazdílet prezentaci. Vydržte moment. Jestli vydržíme. To budete vidět. Tak moment. Vteřinku. Jasně. Měli byste vidět, vidíte? Ano, vidíme, můžeš hovořit. Výborně. Tak jo, já vás tady zase všechny vítám a udělám teda malou rekapitulaci toho, co se odehrálo v tomto měsíci. Děkuju moc všem za vaši práci a projdeme si, co se nám podařilo tenhle měsíc.
Moc hezký článek, který doporučuji k nastudování, je od Prahy 1 ohledně jejich horského areálu v Janově, který teďka městská část ve velkém spěchu převáděla na příspěvkovou organizaci, tak jenom bych vás upozornil, že to je zase velmi pěkná investigativa, tak se na to podívejte. David si s tím dal poměrně velkou práci a myslím si, že ještě z toho bude pro koalici velký mrzení, protože co si tady v tomhle tom dovolili, z mýho pohledu je poměrně jako neuvěřitelný, ale bohužel můžeme v tuhle chvíli zatím jenom přihlížet a novináři se o to nějakým způsobem zajímají, ale ještě, že by to nějakým způsobem do toho někdo víc píchnul, to se bohužel zatím nestalo. Pak zase máme tady znovu téma kapacit škol na Praze 5 v Košířích, což je opakovaný téma Prahy 5, který bylo znova teďka na stole s ohledem na zvolávání mimořádného zastupitelstva. Teďka máme ještě na Praze 5 vlastně novýho hráče, kterýmu se musíme vymezovat. Je tam nově Praha 5 sobě, což jsou zase od kolegové od pana Čižinského. Uvidíme, jestli budeme teda na stejné vlně, ale prostě velmi podobný témata, jako my zvedáme, tak zvedají i oni, takže v tomhle tom si na ně musíme dávat pozor. Pak bych rád upozornil velmi pěkný článek od Prahy 6 ohledně neplnění smlouvy firmy, která zajišťuje likvidaci graffiti po Praze 6, takže taky jako velmi zajímavá činnost, prostě kontrola, prostě vynakládání městských peněz. Pak velmi povedená akce Prahy 8, na kterou bych rád upozornil, to bylo čištění Rohanského ostrova, bohužel teda za nepřítomnosti médií, což nás trošku zklamalo, ale co se týče prostě dopadu u lidí, tak mám podle Martina tam bylo až 40 lidí, což mi připadá jako velmi slušný výsledek. No a pak bych rád upozornil na desítkovou tiskovku ohledně snižování lidí na ubytovnách a vlastně jejich výsledek za 2 roky prostě jejich práce, což si myslím, že je připomínka, že je velmi, velmi dobrý dělat nějaké takovéhle vyhodnocování průběžných vašich výsledků, tak jenom jako jsem rád, že to zvedli a určitě doporučuji nějaké takovéhle věci určitě sledovat. Když se teďka přemístíme k mediálnímu týmu, a tak jsem vás chtěl poprosit, vaše vysluch jsem se na mě obrátil, že v souvislosti s návštěvou Cichanovské by bylo fajný jí tady přivítat vlajkami svobodného Běloruska, takže pokud prostě byste o to měli zájem a bylo by to třeba na naší městské části průchozí, tak se zkuste s Vaškem domluvit. Říkal, že ještě jsou nějaký vlajky k půjčení, tuším ve Středočeském kraji, a nevím ještě kde dál. Na některých městských částech už ty vlajky jsou, ale kdyby o tom někdo měl zájem, tak máme předběžně v plánu, kdybychom dávali nějakou tiskovou zprávu, protože víme, že by měly být měli mít schůzku i snad s nějakým lidmi od nás, snad s Ivanem a s Vítkem, a taky snad s Olgou, myslím si teďka, kdo všechno je nasmlouván, nicméně by to bylo jako hezký gesto, myslím, který by mohl dobře fungovat. Takže to je taková drobnička. No a teďka, když už se dostaneme k vyhodnocování aktivit na sítích, tak na webech, tak velmi pěkný měsíc měla Praha 1, kterou bych rád tímto pochválil, protože tam neměli úplně špatný měsíc, potom Praha 10 a samozřejmě tradičně Praha 8. Pak samozřejmě jsou tady nějaký výtečníci, kteří by měli zapracovat, což je v tuto chvíli Praha 2, Praha 12, ačkoliv ty měli minule velmi slušný měsíc, tak se jim to nepodařilo zreplikovat v tomto měsíci. Pak Praha 14 tam není úplně aktivizovaná a Praha 7 tam teďka dochází k obměně vedení, tak doufám, že tam se to v nějaký nejbližší době taky pohne k lepšímu. Takže děkuji za vaši práci každopádně v tomto. A tady ohledně Facebooku vypadá to stále velmi podobně, nicméně máme tady nějaký skokany a to je Praha 21, kterým bych chtěl pogratulovat. Pak máme velký skokana v podobě Prahy 7 a taky v podobě Prahy 5, takže to máme medailové pozice. Jinak samozřejmě zatím nejlepší tu stránku s největším počtem těch lajků v tuto chvíli pořád máme stránku Prahy 8, ale velmi pěkně nám roste i
trojka a tak dále. Tak, pojďme ještě dále. Jo, abych vás ještě jednou naposledy vyzval k přihlášení se na team building v Brdech, protože mám poměrně problematickou situaci, že se mi nedaří nikoho moc získat, takže reálně hrozí, že bychom to museli odpískat, takže pokud ještě někdo stále zvažujete tady tuhletu aktivitu, tak prosím, udělejte, přihlašte se prosím ideálně do konce týdne, protože jestli se to tak nestane v nějakém větším počtu, tak já tady to budu muset asi odpískat, protože samozřejmě nejsem Rockefeller a nebudu moct asi zaplatit to nájemný v takový výši, jak v tu chvíli oni by očekávali, protože v 5 lidech je to poměrně, když lidově řeknu, jak je to raketa. Takže to je na poslední zvážení. Já vím, že to je ještě navíc nějak se to kryje s tím fotbalem, což mě velmi mrzí. Vůbec jsem si to neuvědomil, zjistil jsem to před pár dny, tak se omlouvám za tady tohleto. Nicméně pokud se to nepodaří, tak já budu muset nabídnout prostě tady ten stmelování pražské kandidátky, což samozřejmě je taky možnost, tak uvidíme, jak se to všechno vyvrbí. Nicméně nic dalšího na vás asi v tuhletu chvíli nemám, ano, je to tak, takže kdybyste měli nějaké dotazy, tak směřujte na mě s Petrou. A jenom prostě teďka rád bych vám řekl, že hodně času věnu samozřejmě věcem ohledně voleb, takže když prostě budete mít čím méně ad hoc budete mít úkoly na nás, tím lépe pro nás, aby jsme si to lépe mohli rozplánovat a mohli vám líp a víc vycházet vstříc. Tak moc děkuju, že jste mě poslouchali a můžeme pokračovat dál. Díky. Tak já ti děkuju za prezentaci i za shrnutí mediálních výstupů. Stav je takový, že jsme v předstihu a nemáme tu ještě následné vystupující, což je Laura s Oskarem, náš volební štáb. Tak se zeptám, jestli má někdo nějakou otázku. Nevidím. Ano, Dane? Mám tady zprávu, že Oskar se připojí asi za 10 minut, takže buď to předřadíme nějaký bod, nebo dáme teďka pauzu, což by za mě bylo preferované. Tak asi není co předřadit, protože tu nemáme jiné vystupující, tak dáváme tímto pauzu do 19. hodiny, Dane, jestli za 10 minut. Takže pokračujeme v 19 hodin, poprosím, jestli by to tam někam nenapsali, nebo to napíšu do diskuze. A pak už snad pojedeme podle harmonogramu. Jasně, díky. Tak, milé krajské sdružení, vracíme se po pauze s malou změnou programu vzhledem k situaci ve sněmovně, kdy naši vystupující poslanci chtějí ještě promluvit na plénu. Jsme přehodili a dali prostor zde Jakubovi, aby nás seznámil s novinkami z poslanecké sněmovny. Jakube, máš slovo. Dobrý večer, já vás všechny zdravím z poslanecké sněmovny, kde právě probíhá jednání o vyslovení nedůvěře vládě. Asi to sledujete z médií, jak vypadá ten aktuální stav. Jo, mám tam nějakou zpětnou vazbu, tak jenom možná poprosím o stlumení. A já jsem poprosil, aby... Zdravíme všechny miminka na všech přenosech. To bylo moje. A ta zpětná vazba je od Jirky, Jirko. Děkuju. Takže ještě jednou zdravím všechny, včetně miminek. A aktuálně to vypadá, že vláda si udrží důvěru, protože komunisti po tom, co prohlásili, že budou rozhodně hlasovat pro nedůvěru a že končí toleranci, tak teď zase prohlásili, že odejdou ze sálu, čímž snižují kvórum, ze kterého se počítá počet hlasů. A já bych vás teď, protože budu ještě vystupovat později na plénu poslanecké sněmovny s projevem k té nedůvěře, tak bych vás teď poprosil teda výjimečně, jestli bych vás mohl seznámit s tím, co jsme dělali v rámci poslaneckého klubu dřív než ten oznámený čas. Určitě jste si všichni všimli, že jsme zahájili kampaň, představili jsme program.
jak na celostátní úrovni, tak v Praze. Podařilo se nám prosadit vypuštění koncovky OVA, respektive možnost žen požádat o vypuštění koncovky OVA na návrh Ondry Profanta s poslankyní Válkovou. Na schůzi sněmovny teď prosazujeme zejména vratku ze Senátu, která se týká valorizace platů učitelů, tak aby automaticky se platy navázaly na průměrný mzdy, aby se politici před volbama nepředháněli. Takže tam už zbývá jenom odsouhlasit to, co jde ze Senátu, akorát se nám to poněkud komplikuje. Svolali jsme mimořádnou schůzi k zákonu o střetu zájmu, která se bude konat příští středu, stejně jako schůze, která bude řešit sexuální zneužívání. Nicméně u toho sexuálního zneužívání, pokud vím, není úplně konkrétní návrh, který by se mohl projednávat. Takže to bude spíš nějaká politická diskuze. A taky se věnujeme ukončení umisťování nejmenších dětí do kojeneckých ústavů. Co se podařilo, co je důležitý zákon, byl schválena vratka ze Senátu takzvaného DEPA nebo digitalizačního zákona. Na tom pracoval Ondra Profant, možná, že vám řekne víc ve svém bloku. Součástí toho je i návrh, aby nebyl nutný řidičák v autě. Policie si to ověří sama podle údajů, který má v databázi. Samozřejmě jsme řešili zprávy z Evropské komise, která dospěla k závěru, že Andrej Babiš skutečně je ve střetu zájmu. Ten závěr je finální. Spočítali jsme ty dotace na 20 miliard korun. Některý z nich jsou teda nárokový, některý jsou nenárokový, takže tam se to posuzuje jinak. A potom jsme řešili hodně stavební zákon, který teda bohužel prošel třetím čtením, tak jak jsme ho nechtěli. Naopak se nám v uvozovkách podařilo prosadit zahrádkářský zákon, což je o něco méně důležitá norma, ale přece jenom je to věc, o kterou se snažili další dobu a i my jsme tomu přispěli. Přišel to Honza Pošvář u nás. Teď jsme vlastně shodili vládní návrh na původní COVID pass, protože byl obsahoval věci, které nebyly v pořádku a nebyl dělaný legislativní nouzy, nebyly tam různé pojistky a tak dále. Vláda předložila nový návrh, ten je o něco lepší, ale pořád jsou tam určitý problémy a pořád není schopná odpovědět na otázku, proč vlastně potřebujeme takovouhle vlastně rozšíření údajů, které jsou v těch národních databázích, když už teď se ten COVID pass vydává a je možný na základě něho jezdit do zahraničí. Samozřejmě jste všichni zaznamenali konec ministra Arenbergera, takže tam jsme se taky vyjadřovali k jeho příjmům a zaznamenali jste, že se ministrině spravedlnosti podařilo dotlačit nejvyššího státního zástupce k odstoupení z funkce a tam se snažíme o svolání mimořádného podvýboru. Bohužel z různých časových důvodů se to úplně nedaří tak, jak bychom si to představovali. Taky jsme vlastně zahájili určitou, to si myslím, že je důležitá věc, že jsme zahájili určitou změnu formace v rámci poslaneckého klubu, čili děláme si inventuru toho, kdo co ještě plánuje, jaký aktivity plánuje ještě do voleb, tak abychom to sladili s celostátním plánem představování naší kampaně, ty věci, které děláme ve sněmovně a případně se přeuspořádali ty síly tak, abychom pracovali na věcech, které přispívají kampani, přispívají k naší message a naopak omezili věci, které třeba oslabují tu pozornost. Jako důležité je pro nás teď, abychom se soustředili i na oslovení nových voličů, nejenom takový ty nekonečný bránění se všem těm různým šíleným kravinám, co o nás šířejí, ty, co se bojí, že přijdou o moc, že si lidi zvolí někoho jiného. Tak, Piráti taky navrhli lepší dostupnost péče porodní asistentek a méně administrativy pro lékaře. Interpelovali jsme vládu ohledně boje s pandemií a řešili jsme odškodnění podnikatelů, kterým byla způsobená újma v důsledku pandemie. Tak to jsou asi nějaké hlavní věci a teď jsem připravený zodpovědět nějaké dotazy, pokud jsou. Já ti děkuju, Jakube. A co koukám do našeho streamu, tak tam žádný dotaz není. Dneska je málo dotazů, takže pokud chceš ještě něco dodat, nebo se chce zeptat tady někdo z pléna, což je Daniel nebo já, my asi žádný dotaz také zatím nemáme, tak tě asi propustíme. Tak jo, já vám moc děkuju, přeju vám hezký večer a jdu se připravovat na vystoupení. My děkujeme a pozdraví ve sněmovně.
Čau. A máme již zde Oskara. Oskare, seš to ty? A fellow jitter se nám přihlásil a někdo ho vyhodil. To jsem byl já, takže jestli se fellow jitter napíše jméno, tak ho po druhé nevyhodím. Já jsem si říkal, jestli to není Oskar. Oskare, seš to ty? Jsem to já, slyšíme se. Seš to ty, tak a, právě jsi byl vy... Právě jsi byl vyhozen naším předsedou, protože jsi neměl jméno, ale teď již jméno máš. A máš tě bereme zpátky. Takže tě bereme zpátky a moc rádi tě vidíme, i když jenom jako kolečko s písmenem O. Já jsem na telefonu cestou na třídní sraz po 10 letech. V pohodě, jestli můžeš mluvit trošku víc do mikrofonu, jo? Povídej. Jo, slyšíme se teďko, no? Je to lepší, je to furt tak jakoby na ulici, ale zvládneme to, povídej. Jo, jo, děkuju, já jsem totiž na ulici. Takže mám jenom pár bodů pro všechny. Začnu tím příjemným. 28.6. odpoledne a podvečer na Ladronce bude grilovačka pro pražskou základnu Pirátů a Starostů. Díky moc Lindě Neubergový za prvotní nápad a budeme to spolu vytvářet celý. A druhý pěkný bod je, že v pondělí vyjede do ulic Prahy polepená kampaňová tramvaj číslo 22, která bude jezdit až do voleb, jestli mám správné informace. A budeme mít taky během června banery volební na nápavce na parníku Tyrš. Plus taky můžete už vidět cestou z Holešovic do centra na Hlávkově mostě svítící billboard s naším hlavním heslem. To jsou takový billboard, jak se tam střídají s reklamy, tak jedna z nás z těch je našich už, takže to je příjemné věci. Na úvod a potom taky, že v pondělí proběhla na terase Doxu Plus velmi povedená, si myslím, tiskovka s představením kompletní pražské kandidátky naší. Stream můžete zpětně všichni vidět na facebookových kanálech Piráti Praha a Stan Praha. Kdybyste se chtěli podívat, byly tam hezký proslovy a díky všem, kteří se podíleli a kteří přišli. Bohužel to teda muselo být trochu omezený kapacitně pořád z důvodu covidu. Kvůli tomu se taky právě na konci toho června setkáme všichni v příjemném prostředí parku. Jinak, co je důležitý, na základě podnětu vlastně z toho prvotního zahájení 18.5. jsme zprostředkovali schůzku s vlastně organizací Pirátky na palubě, kde byli vlastně i kluci z centrály. Ohledně tématu žen v politice a kampani vznikl z toho nějaký follow-up body, které se budou vlastně teď propisovat do dalšího fungování kampaně. Takže snad budou ve finále všichni spokojeni. Takže z toho mám radost. A obecně teda jsme a budeme rádi za intenzivní zpětnou vazbu. Pište nám vlastně prosím kdokoliv s čímkoliv. Ideálně, když se vám prostě něco nezdá, nebo vám třeba něco chybí, nebo byste chtěli něco udělat jinak, tak nám napište. Je lepší, když nejdřív se zeptáte nás, než to ventilovat třeba někde jakoby na Facebooku a dávat nějaký vlastně potom ve finále zbytečný hejt, když se to třeba mohlo probrat a zjistili bychom, že to existuje na to nějaké řešení, anebo že prostě to třeba má nějaký logický vývoj. A my většinu věcí víme a to, co nevíme, tak samozřejmě pro vás a i pro nás rádi velmi rychle zjistíme. Takže fakt apeluju, klidně se na nás obracejte, my budeme jenom rádi, když ty dotazy v průběhu budou padat, nebo připomínky, nápady, fakt cokoliv. Takže to je takový apel. A jinak kampaně jde velmi pěkně. Začali jsme posílat i pravidelný páteční kampaňový newsletter pro přihlášený dobrovolníky, kteří chodí do ulic, a kde mají informace, třeba i přehled o plánovaných směnách vždycky na další týden. Kdo ještě není zapojen do kampaně, tak se hlaste. Je to super, hlasuje se ideálně přes svoje volební koordinátory na městských částech, je to velká zábava. Lidi jsou docela příjemní v ulicích, teďko je i hezký počasí. Už se nám pro vaši informaci podařilo rozdat a roznést do schránek víc než 60 000 výtisků novin za ty dva týdny.
nebo jak dlouho to běží 2,5, takže docela to jako hezky si myslím jede. A budeme samozřejmě ještě přidávat, teď je před náma ještě 3 týdny tý červnový fáze, přijde nám z centrály rebranding na petiční stánky, na nůžkový stany, máme do objednávku triček, chybějících velikostí a i dámských střihů, takže se snažíme tu kampaň v průběhu tunit, tak jak to jenom jde. A řešíme taky spoustu prostě dalších věcí, teď třeba hodně řešíme krajský hlavní event, který bude 12. září, ještě nevíme kde. A teď jdu sem vlastně přímo z jednání krajů, kde se odhlasovali kampaňový nanuky, který nás budou provázet v srpnu a v září na cestě za voličem. Takže tolik asi za mě. A teď předám slovo, jestli má někdo dotazy, připomínky nebo cokoliv. Tak já ti děkuji, jenom dodám, že jsi zapomněl zmínit start pražské kampaně, který proběhl v pondělí. Nezapomněl, tak to jsem neslyšel. To jsem zmínil. Já tiskovka pro novináře, neboli start pražské kampaně, ano. Což byl velmi, velmi povedený event, děkujeme za něj. Jestli nikdo nemá žádný dotaz, a já tu žádný dotaz teď na kampaň nevidím, tak všichni můžete Oskara Lóru kontaktovat napřímo, jak Oskar zmiňoval, nejdříve kontaktovat, potom psát někam veřejně a oni vám určitě odpoví, přesně že tak. Oskar je to, tak. Tak. Je to tak. Tak pokud nejsou žádné dotazy, tak tě necháme tvému srazu po 10 letech se spolužáky, užij si to. A máme tady Olgu Richtrovou, která se k nám připojila, předpokládám, také ze sněmovny a chce nám něco říct za republikové předsednictvo. Olgo, jsi zde? Jsem tady, slyšíte mě? Jo. Slyšíme tě, jenom ještě poprosím Oskara, ať se stlumí, nebo ať ho Dan vyhodí. Jo, já se jdu vypnout. Ahoj, mějte se. Vypni se, čau. A Olgo, máš slovo. Ahoj, velice stručně. Mám prosbu na každého, kdo ještě nevyplnil členskou anketu, nechť tak v rámci svých možností učiní. A v členské anketě jenom zdůrazním, že děláme dvě věci. Sbíráme zpětnou vazbu, poněvadž krom ankety samotný jsou otázky na její soukromí, na její zabezpečení, takže si z toho bereme nějaké poučení, aby v příštím roce už byla anketa i s tak jednoznačným úvodem, aby to bylo každému zřejmý. A nemusíte se bát při vyplňování. Já jsem tam dávala osobní komentáře. Bude to anonymizovaný před zveřejněným ním. Jako publikace budou agregované, tak aby nebyly lidi poznat. A ze všeho, co vím, tak existuje velice úzká skupina lidí z technického odboru, respektive 2 lidi existují, kteří se dostanou k datům z té ankety, z toho, co vím já. Takže anketa je, myslím, v pořádku připravená. Příště se poučíme, aby byl lepší úvod, jasnější informace, jakým způsobem bude zpracovaná, že to prostě bude anonymizovaný a že ta data nám pomáhají jako mít jasnější představu o straně a spokojenosti členů. A prosím, prosím, vyplňte ji. Takže to je bod anketa, který mi trval minutu. A pak bych ještě za republikové předsednictvo představila, že v rámci debaty o ženách na kandidáce, v rámci debaty taky skupiny rovné šance, jsme dospěli k pár věcem, co se snažíme zrealizovat. Jedna je takový jako pozorovatel nebo pozorovatelka rozmanitosti při volebním štábu současné kampaně, protože ono nejde jenom o zastoupení žen, jde obecně o lidi třeba starší nebo prostě o pohled někoho, kdo není zastoupený. Takže to bylo takové jedno poučení, co jsme vyvodili a teďka se to nějakým způsobem realizuje. A druhá věc je, aby opravdu jako co nejrychleji, nejpřímněji fungovala komunikace, tak jsme zkusili navrhnout formát interpelací. A já, protože jsem teďka sledovala důvěru či nedůvěru vládě, tak nevím, jestli jsme rozjeli už dneska první, ale když tak to bude příští týden,
chtěli bychom mít pravidelný čtvrtky od 7 večer jako možnost interpelací republikového předsednictva. Vždycky jeden člen předsednictva připraven a odpovídání na otázky, které budou položeny předem v průběhu dne nebo na místě. Měli jste dostat mail, takže zase upozorňuji, pokud vám nepřišel mail, řešte si průchodnost pirátských mailů. A k tomu poslední info, takový jenom rychlý. Dneska chvilku nefungovalo zasílání právě na pirátské maily. Už je to opravený, ale kdyby se to někomu stalo, někdo mu hlásil problémy, tak toto se přihodilo. Shrnutí. Členská anketa. Interpelace na předsednictvo každý týden ve čtvrtek, vždycky na jednoho z členů předsednictva a budeme si tam brát podle otázek třeba lidi z vedení odborů a nebo další důležitý lidi třeba v kampani a podobně, ať to odpovídání je když tak přesnější a co nejtrefnější. Tak to je. Za mě, za předsednictvo a jestli náhodou je otázka, tak čekám. Otázku tam žádnou nevidím, jenom jsme tady měli před chvilkou Jakuba Michálka, který si předřadil svůj bod zprávy ze sněmovny, tak se tě ptám, jestli si taky nechceš předřadit, protože jsi tam byla také psaná, nebo už poběžíš zpátky do sálu. Jestli teda můžu velmi stručně, abych to neprotahovala, jak se blíží konec volebního období, tak je snaha ještě jako protlačit nějaké věci a nějaký naopak váznou. Pokud ještě někdo máte, jako já, velké přesvědčení, že by měly být zvýšeny odměny pěstounům a že by mělo dojít k transformaci kojeneckých ústavů, tak jsem vás chtěla poprosit, je šance pomoct tomu třeba skrze psaní na některé poslanecké maily. Je potřeba zařadit ty tisky ještě k projednání, aby se to stihlo. Tak to je taková jako prosba, pokud někdo třeba není v tom našem rezortním týmu, neschází se k tématům okolo pěstounství, okolo kojeneckých ústavů, ale záleží mu na tom, tak teďka je šance se zapojit jako veřejnost. A třeba není potřeba vždycky prozrazovat své příznivectví či stranictví. A druhá věc, měli jsme na poslaneckém klubu seniory na palubě. Rozjíždí se to moc hezky. V Praze s tím hodně pomáhá Simona Bártová, máme velice aktivní seniory v Praze, kteří rozdávají noviny a vymýšlí, jak se prostě dostat k takovým těm lidem mimo naši aktivní bublinu, k seniorům, co je hodně ohrožou, hoaxy a tak. Můžete mrknout, když tak, na seniori na palubě, seniorinapalubě.cz, webě vylepšený, dělá ho dobrovolník Ondra Klimeš. Na webu najdete košík lží, krásný přehled dezinformací, který je spoustě seniorů srozumitelnější než naše takovýto standardní piráti lomeno hoaxy. A proč to říkám jakoby v rámci té poslanecké práce? Protože bych ráda, aby jsme co nejvíc propojili ty aktivní seniory, kteří se k nám přidávají, na spoustu poslanců. Nejenom na mě, ale na co nejvíc dalších, co to jde. Takže když vás napadne propojování aktivit, tak prosím, zkuste jakoby se do toho pustit. Všechny kontakty jsou na seniorinapalubě.cz. Plus jde odebírat newsletter z téhle oblasti, plus jde konzultovat, když se věnujete jinému tématu, jiné oblasti a dojde vám, že by vás zajímal pohled seniorů, tak jsme prostě domluveni, že je to i konzultační skupina pro jakoukoliv jinou odbornost k těm tématům, kde si člověk uvědomí, že třeba nějaký dopravní problém by vlastně bylo zajímavý, jak to v praktickém životě vidí skupina seniorská a podobně. Tak já děkuji a potvrzuju, že zapojení seniorů v Praze je teď mnohem vyšší. Například na CAT Kultura mi přišli dva velmi aktivní a domluvili jsme spolupráci, takže to rozstřiďování do běžné činnosti strany funguje, tak za to díky, tak to potvrzuji. A já se podívám, jestli není nějaký dotaz. Žádný dotaz zatím nevidím, takže tě asi propustíme zpět hlasování o důvěře či nedůvěře vládě. Jak budeš hlasovat? Prozrať nám. To je velký tajemství, skoro bych řekla státní tajemství. Tak. My si na to počkáme v televizi. Tak děkujeme ti.
Tak, Danieli, přeskočíme dál. Máme tě teď na programu a právě se s nám odpojil. Takže super. Takže další bod programu byl Daniel Mazur, který se nám právě odpojil. A už se zase připojil. Danieli, jsi zde? Ano, jsem tu. Vážený první místo předsedo. Ty jsi kliknul na místo mikrofonu na zavěsit, viď? To se mi také někdy stává. Možná, no. A nebo to dneska tak padá, tak třeba to spadlo samo. Třeba. Tak máš slovo jako náš trojjediný, dvojjediný zástupce v republikovém výboru. Co se děje v našem nejdůležitějším orgánu republikovém výboru? Povídej. No, tak událo se toho docela hodně, tedy já vlastně můžu reportovat, že jsme měli na konci dubna, začátkem května proběhly volby nových členů republikového výboru, kteří jsou voleni celostátním fórem a dopadly úžasným způsobem, že jsme navolili nakonec 21 nových členů a členek. Dokonce v této fázi teda vznikl orgán, tahle část orgánu má o jednu více žen než mužů, což je opravdu netradiční, takže tím se nám změnil poměr v tomto ohledu na 22 mužů a 13 žen napříč všemi zástupci. V tomto novém složení jsme měli teda měli jsme květnovou schůzi, na které jsme řešili spoustu zajímavých věcí a samozřejmě jsme měli živé debaty na ty úplně základní témata pirátský. To znamená vlastně naši vlastní aktivitu jako republikového výboru, jakožto vlastně toho jakéhosi vedoucího orgánu exekutivy, až na případy, kdy to přebírá předsednictvo jako operativnější orgán, tedy na téma té vlastně jakési dělby moci, na téma úlohy přezkumných orgánů a právě díky novému obsazení, kde kromě mě z Prahy tam máme i Magdu Opletalovou, fakticky Terezu Vovesou, i když se teďka řadí do středočeského kraje. Máme tam Jakuba Michálka z Prahy a podobně, takže my máme spoustu nových kádrů, které do toho vnesly velkou energii. Takže s tímto bych asi vás rád navnadil, když budete mít čas, tak sledujte i jednání republikového výboru a kde můžete, tak se zapojte. Připomenu věc, kterou jsme vlastně v republikovém výboru rozhodovali už v únoru či březnu, a to je vytvoření stálých pracovních skupin v rámci republikového výboru, protože jich se můžou zúčastnit i další, nejenom členové. Jde o skupinu rozpočtovou, programovou, technickou, která se tady zabývá rozvojem technických systémů, k senátním volbám, skupinu zabývající se vnitřními předpisy i konsolidací, rozvojem skupinou pro rozvoj odborně technické, tedy odborně politické sekce. A nakonec ještě bych zmínil jednu skupinu, která vznikla tak trochu mimochodem, nebo byla tak trochu oživena, to je Pirátská knihovna, protože je nám jasné, že v takovém mezidobí, kdy se prakticky nic neděje, což je tak vždycky v sobotu mezi 8 a 10 večerní, tak je dobré si rozvíjet obzory a vzdělávat se. Takže i Pirátská knihovna začne nějakým způsobem fungovat. Já teda doufám, že se na to s Lidií a dalšími dostaneme pořádně. Každopádně, republikový výbor i tenhle měsíc se věnoval silně naší přípravě na případnou účast ve vládě povolební, se kterou počítáme a držíme si palce, ale víme, že teďka je právě nejvíc práce před námi. To znamená, ustanovili jsme nominační tým, který se vlastně věnuje tvorbě nominací pro
řekněme, hodnocení kandidátů pro ten vládní tým, respektive pro vládní týmy v jednotlivých rezortech. Také jsme schválili první sadu vlastně kandidátů do takzvaného vládního týmu nebo do těch rezortních vládních týmů. Abych jenom osvětlil velice zhruba, tak z těchto lidí, kterých je, řekněme, 3, 4, 5 na jednotlivý rezort, se mají v budoucnu právě primárně rekrutovat ty extrémně důležité posty, to znamená případní ministři, náměstci a podobně. Takže tohle už je skutečně věc veřejná. A můžete se do toho přinejmenším sami zapojit, protože představování těch uchazečů o tu účast skutečně ve vládním týmu tohoto představování probíhá. I tento týden proběhlo. Tak. Za mě, za republikový výbor, by to v tuhle chvíli mohlo být všechno. Já se zeptám, jestli jsou nějaké dotazy. Ondro? Já jsem se přepínal, žádné otázky v našem streamu nevidím. Dobře, v tom případě bych v podstatě ještě uzavřel tím, že v návaznosti, jak jsem mluvil o těch volbách nových členů republikového výboru, což byly ty volby za celorepublikové fórum, celostátní fórum, tak že na konci tohoto roku, respektive na začátku příštího, dobíhá i volební období mě jakožto zástupce Prahy v republikovém výboru. A tímto bych moc rád se jaksi oživil tu diskuzi a oživil zájem i o tuto funkci, protože zdaleka není pravda, že by tu roli měl vykonávat předseda krajského sdružení. Takže kdokoliv se bude chtít víc seznámit s prací v republikovém výboru právě z titulu krajské nominace, která je malinko specifická, tak ať se mi také ozývá, tluče mi na vrata a podobně a já se s vámi budu rád bavit a ukazovat vám tu práci. Takže tolik asi za mě z republikového výboru. Děkuji. Já ti děkuji a jelikož jsi byl rychlejší, než jsme čekali a nejsou zatím žádné dotazy, respektive já do aplikace teď nějak nevidím, tak se zeptám Jirky Belšána, jestli tam nejsou žádné dotazy, mně to teď nefunguje, ta aplikace. Nevidím žádné. Díky. Tak jelikož všichni jsou rychlejší, než by měli být a sněmovnu jsme asi už měli, která měla být teď na programu, protože tu byl Jakub i Olga a další psaní Ondra Profant a Honza Lipovský se zatím nepřihlásili a asi ani nepřihlásí. Nemáš nějaké informaci, Jirko nebo Michal Hryba, jestli se přihlásí? Oni jsou na té sněmovní schůzi mimořádné, o které nevěděli, když se hlásili, že budou mluvit. Tak nemáme info o Lipovi a Ondrovi, jestli přijdou nebo ne. Takže pravděpodobně Lukáš Wagner, který má reportovat o Senátu, tu také ještě není a má začít reportovat ve 45. Já jsem psal ještě, a máme tu Ondru Profanta. Ondro, jsi zde? Jsem tu. Tak výborně, tak jsme chtěli málem vyhlásit pauzu, protože jsme neměli zástupce parlamentu, takže máš slovo, Ondro. Jo, a já se omlouvám, my ještě teď jednáme o nedůvěře vlády a ještě do noci jednat budem, takže proto tu asi ostatní nejsou a já jsem se na to taky vzpomněl teda teď, protože tady samozřejmě řeším trochu jiné věci a přiznám se, že toho za stolik nemám připraveného, tak já zkusím aspoň ty základní věci projet, jestli tu nikdo jiný není. A hlavně bych vás teda poprosil o otázky a já doufám, že dokážu zodpovědět. Jo, takže můžeš povídat, trošku dřív se přihlásí i Viktor z magistrátu, ale máš minimálně 5-10 minut, no, povídej. Takže samozřejmě pokračoval
covidový marazmus, kdy jsme se hádali o různá opatření. V současnosti třeba velkým tématem je covid pass, který my teď nepodporujeme, tak jak vlastně ho navrhuje vláda, protože vlastně bojíme dát vládě jakoukoliv pravomoc. Do toho teda jsme zase měli výměnu ministra zdravotnictví a tak co se týče vlastně tý ještě evropský implementace covid pasu, tak tam se klukům z Eurotýmu, teda klukům a holkám z Eurotýmu podařilo prosadit docela dobrý změny, takže je to výrazně, nebo je to nediskriminační a v českém prostředí my se prostě bojíme, že to celý, oni si to samozřejmě chtějí navázat na pravomoci ministerstva zdravotnictví a my ministerstvo zdravotnictví nedůvěřujeme. Takže o tom poslední dny vedeme debatu. Pak jsme vedli velkou debatu o té nedůvěře vlády, to asi také víte. A my jsme nechtěli jakoby dávat Zemanovi biankošek, byli jsme k tomu zdrženliví, myslíme si, že mnohem lepší varianta byla včas rozpustit sněmovnu. To se nepovedlo, protože se s náma o tom nikdo nechtěl bavit. S výjimkou koalice Spolu, která po jistém nátlaku připustila, že by to vlastně nebyla špatná varianta. No, ale nikdo jiný. Takže to jsme samozřejmě neměli z těch hlasů. Takže dneska se jede nedůvěra vládě. Nicméně v současnosti to vypadá tak, že komunisté tu nejsou, čili vláda zůstane. Protože je potřeba 101 hlasů pro nedůvěru. A to samozřejmě bez komunistů nejde, pokud ANO a ČSSD jsou jednotní. A ČSSD si vzala jednotný červený svetr, takže jsou jednotní. Tak. Vlastně včera jsme měli docela velký, docela hodně novinek ve sněmovně. Prošlo konopí, i když ne v nejlepší variantě. Konečně byl plně doschválen digitalizační balíček DEPO. A ještě jednu věc jsme tam schválili, což teď z hlavy nevím kterou. Tak, to se omlouvám, já to opravdu jsem nemám připravený. Jo, já jsem prosadil ten konec přechylování společně s paní Válkovou. No a takže včera to bylo docela smršť vícero zákonů. Také byla zřízena vyšetřovací komise k havárii na Bečvě, kde za nás je František Elfmark. To jsou teda v rychlosti ty highlighty, co jsem tady teď dohledal, anebo si na ně vzpomněl. Já se opravdu omlouvám, že tady nás není víc a nemáme to teď lépe připraveno. Takže kdybyste měli k tomu nějaké otázky, tak já určitě to vím víc, jenom teď nemám v hlavě. Já ti moc krát děkuju. Mezitím se dostavil už i senát Lukáš Wagenknecht, takže můžeme plynule navázat. Otázky v našem streamu nevidím. Dneska se s těma otázkama pytel neprotrhl, ba naopak nejsou skoro žádné. Asi je venku pořád 25 stupňů, tak málo kdo sedí u onlineu, ale naši poslanci pracují i za nás ve sněmovně, takže my ti, Ondro, děkujeme. A mezi tím přišel i Viktor, i Lukáš, tak já dám krátce přesně vyhrazený čas slovo Lukášovi, který tam dlouho hledal pozici, kam si sedne, a už se usadil, tak povídej, Lukáši, co v Senátu. Tak ahoj, Ondro, moc díky. Doufám, že jsem slyšet jenom pro jistotu, abych nemluvil do počítače, je to skvělý. Já mám svých 5 minut slávy, budu taky krátký, je krásné počasí, všechny dneska ještě jednou zdravím. Já shrnu poslední dvě schůze, nebo tu minulou, a ta, která nás čeká příští týden, velice krátce. Na té minulé bych asi mimo mnoho jiných zákonů, které byly, asi vyzdvihnul zákon takzvaný DEPO, který se týkal elektronizace postupu veřejné správy, na kterém už Ondra taky pracoval pro fond. My jsme se snažili vlastně ve Senátu hodně věcí vychytat, i když to byl zákon s dobrou myšlenkou, bylo tam hodně technických nedostatků, tak jsme vlastně hodně na tom pracovali, odpracovali. Vrátil se do sněmovny, bohužel neprošel jeden z mých pozměňovacích návrhů, jediný, který jsem
jako hodně chtěl a stál o něj, aby museli státní fondy zveřejňovat veškeré informace o dotacích, které navrhnul to Ondra už od roku 2000, myslím, že 14, teďka abych to nepletl, ale malinko se v čase posunul, ale všechno ostatní jsme napravili, takže to byla velká debata, nakonec to prošlo a myslím, že i ve sněmovně. Vy zákon nebude v té minulé schůzi komunikovat vzpřídu k té, která nás čeká příští týden. Velké téma, myslím, že a doufám, že dopadne dobře, občanský soudní řád, to znamená exekuce, teritorialita, teďka v tuto chvíli to Adela Šípová. V Senátu je tak trochu komplikace s tím, že tam je mnoho právníků nebo několik právníků, každý právník jiný názor. Vypadá to, že bude pozměňovací návrh, který bude konsenzuální, minimálně za náš senátorský klub a za klub starostů. Čekáme, co přijde od ODS, tam to vždycky je takové neřízené, ale myslím, že to dobře dopadne, doufám, a že podpoříme teritorialitu a ještě ji vylepšíme. To by mělo proběhnout teda příští týden a vrátit se do sněmovny a mohlo by to být schváleno. Další zákon, který zmíním, to je Kurzarbeit takzvaný, to znamená zákon o státní sociální podpoře. Já s tím mám osobně velký problém, protože já to vnímám tak, jak to je dneska nastaveno, že to je velké riziko, pokud by stát chtěl takzvaně zombifikovat některé firmy. Má tam možnost až na celý rok nějakou formou zavést pravidla, která by těm firmám pomáhala, ale je to malinko jinak než v Německu. Nicméně ta podpora Senátu očividně asi nebude k tomu, aby se to vracelo celé zpátky, případně zamítalo. Nicméně Adela má jeden věcný návrh, který se pokusíme prosadit, a tím to vypadá relativně dobře. Mohlo by se aspoň jedna drobná věc posunout. Problém je v tom, že paní ministrině Maláčová je taková trochu urputná a ty špatné věci slyšet nechce. A pak zmíním poslední zákon, který také bude vyvolávat velké emoce, asi už i ve sněmovně. To je zákon o provozu na pozemních komunikacích. Kdo z vás jsou cyklisté, tak asi víte, bylo to hodně v médiích komunikováno. Je plánovaná větší ochrana cyklistů při jejich objíždění. Tam jako za nás, myslím, že my to podpoříme, ale vypadá, že ODS to bude chtít celé vykostit, takže uvidíme, co se stane příští týden. Svede se o to velká bitva a ty dobré věci, které v tom zákoně jsou, by mohly vypadnout. Za nás, já jsem velice spokojený, že jsem prosadil s panem senátorem Smoljakem pozměňovací návrh, který se týká vraků. Jde o případy, kdy to jsou soukromé pozemní komunikace pro veřejné užívání. Máme například tady v Praze Běchovicích jednu průmyslovou zónu, kde jeden zkrátka takový trochu vexlák z 90. let zprivatizoval silnice u těch továren a teďka tam dává účelově vraky a vydírá podnikatele, aby mu ty pozemky od něj draze koupili. A těch zón je mnoho, takže tam se nám to podařilo načíst. Vypadá, že to projde, ale bude otázka, co se stane s tím celým zákonem, pokud ODS bude tady urputná a ty cyklisty nám bude chtít z toho vyhazovat. Pozitivní věc, kterou zmíním, která proběhla tento týden, my jsme měli několik senátních vratek a prošla se sněmovně naše zamítnutí novely zákona o zadávání veřejných zakázek. To byl můj nápad, já jsem původně chtěl novelizovat a nakonec jsme to zamítli celé, což se mi podařilo vlastně s Adelou celé plénum přesvědčit. Šlo o to, že státní hmotné rezervy pan Švagr chtěl si dát na půl roku výjimku ze soutěžení v oblasti věcí v souvislosti s pandemií. Bylo to velice vágně definováno, znamenalo to, že bychom mohli nakupovat relativně cokoliv, kdyby řekli, že to má souvislost s pandemií, což může říct dneska také, takže klidně i biopaliva pana Babiše by mohl nakupovat. A podařilo se nám to zamítnout a sněmovna nenašla 101, aby to přehlasovala, takže tato novela, která byla nadbytečná, protože dneska už může státní hmotné rezervy a jiné úřady soutěžit nějakými výjimkami zákona, takže tak to asi ten korupční zákon celý spadl a s tím jsem velice spokojený. Poslední věc, kterou zmíním, která se nám v čase vyvíjí, dal jsem dohromady novelu pandemického zákona, protože, jak víte, se teďka tady poslední měsíce vláda zneužívala pandemický zákon, takže je připraveno nějaké přitvrzení těch definic, tak aby se to nemohlo tak jednoduše dít. Nicméně od té doby nám Nejvyšší správní soud vydal několik rozhodnutí, takže v tuto chvíli spíš to vypadá, že tu novelu budu brzdit, abychom nakonec ještě neposlali nějaký nosič pro vládu, která by to naopak zneužila a ten pandemický zákon otočila vůči podnikatelům a nějakou formou ho vykostila. Takže v tuto chvíli je to připraveno v té dobré variantě, ale asi to nebudeme posouvat moc dál, protože by to vláda mohla chtít zneužít. A poslední, s kterou zmíním ze včerejška, pro mě to byla také novinka, asi jste zaregistrovali, že náš výbor pro obranu a bezpečnost včera odhlasoval to, že náš pan prezident není schopen výkonu své činnosti podle článku 66 ústavy, vyhodnotil to, že pan prezident už nezná ani ústavu a tak dále. A ta aktivita byla opravdu aktivita tohoto výboru, ne celého pléna, bude to přijít na plénu, takže tam asi také proběhne nějaká rozprava. Tady bych zmínil, byla nějaká dezinterpretace, to neznamená, že pokud by to senát schválil a pak i sněmovna, což je velice nepravděpodobné, že to sněmovna schválí, takže pan prezident nepřijde o svůj mandát, ale minimálně by přišel o své kompetence v mnoha oblastech. Nicméně si myslím, že to spíš asi dopadne, takže to bude spíš v rovině nějakého formálního gesta. Možná ne úplně šťastné, že to řeší někteří budoucí kandidáti na prezidenta, ale tak to zkrátka v tuhle chvíli je. Nicméně věcně to pravda samozřejmě je, že pan prezident si myslím, že už nějakou dobu nenaplňuje svoje ústavní povinnosti, jak by měl.
Tak to je krátké shrnutí v čase, který jsem naplnil a stihnul. Takže doufám, že jsem nezdržel a kdyby byly dotazy, případně jsem připraven. Tak já děkuju za vyčerpávající dotazy. Je tu jeden dotaz přímo na tebe a přímo na tělo od Karla Malého. Lukáši, kandiduješ na ministra financí? Ano, no, kandiduji na ministra financí. Ano, probíhá v tuto chvíli volba, je to na Pirátském fóru ty nominace, takže to je veřejná informace, není to nic tajného, nic na tělo. Ano, přijmul jsem nominaci našeho týmu, rezortního týmu finance, takže v tuto chvíli probíhá volba, uvidíme, jak to dopadne. Takže to asi není nic tajného, ani to není zlost na tělo už dneska. Tak, to byl asi jediný dotaz, který tady byl. A ještě je tu zase od Karla Malého, tak proslýchá se, že chceme zavést daně na investiční nemovitosti, byty, kde majitel nemá trvalé bydliště. Týká se to i rekreačních nemovitostí, jak to rozlišíte? Tak to se asi netýká úplně Senátu, ale jestli chceš odpovědět, grilování na ministry už bylo. Jestli mám krátký čas, toto je hoax, vůbec to v našem volebním programu. Není tato věc. Tam je pouze, případně kdyby se měl daňový mix, pouze zdanění komerčních nemovitostí pro velké podniky, to znamená pro ty velikánské podniky, ne ty malé a střední. A toto vlastně je věc, která běží spíš na internetu jako nějaký hoax a šíří se nějakou, v nějakém velkém rozsahu, takže to bych chtěl to vyvrátit. Není to pravda a volební program s tím nepočítá a já osobně bych s tím nepočítal, pokud bych se vůbec dostal na ministerstvo financí. Tak, díky za vyvrácení hoaxu, kterých je až moc. Jestli tam není už žádný dotaz, už tam žádný dotaz nevidím, tak ti poděkujeme a snad se příště už uvidíme naživo. Ahoj a díky. Díky všem. Jenom ještě vlastně, když tě vidím, tak jsem si vzpomněl, že v městských částech probíhá intenzivní hledání kandidátů do Senátu. Vím o 600, tady máme skupinku, která se tím zabývá, ale i 11 a 10. Takže jenom připomínám, když už tě vidím, že jsi ve volebním výboru, takže probíhá jakási rozprava, předrozprava k kandidátům do Senátu 2022. Které se i ty nějakým způsobem účastníš. Díky za to, jenom zpětná reakce. Určitě bych se během několika, ten příští ne, ten další týden ozval, aby se dám nějaký online call, jako by kdo by chtěl se připojit a to posouváme dál. A díky za tu aktivitu a to by Ondro obzvlášť, se z toho chopil, takže díky moc. Já děkuji tobě a loučíme se příště na viděnou. A máme tady další bod a poslední programu. Asi to, řekl bych, uvedl bych to nejlepší nakonec, náš magistrátní předseda klubu a mnoho dalších funkcí. Viktor Marek je někde venku na sluníčku. Viktore, kde jsi? Ahoj, já vás všechny zdravím z Františkánské zahrady. Dal jsem si brutální večeři a zjistil jsem, že už to nestihnu domů, takže jsem se tady usadil. A jako obvykle mám pro vás připravenou prezentaci. Slyšíte mě, když tak? Jsem slyšet? Jo, jo. Tak, prezentaci vidíte? Vidíme. Bomba. Tak, jdeme na to. První tady mám životní prostředí. Úspěšně jsme spustili pilotní projekt adaptace stromu na Praze 14 v Parku Učeňků. Byl spuštěn i celopražský program pro adoptování stromů, takže jestli si chcete adoptovat strom, tak můžete na webovou stránku zastromujprahu.cz. Na květnovém zasedání zastupitelstva jsme schválili klimatický plán do roku 2030. Je tady odkaz k nahlédnutí, kde se s ním můžete seznámit, anebo už by měl být vlastně ve schválených usneseních. Připravuje se aktualizace vyhlášky k ochraně veřejné zeleně, takže doufám, že tu bude. Už to bylo projednáno i v KETu. Bylo přiděleno 14 359 000 na poskytnutí dotací na podporu ke zlepšení stavu životního prostředí pro rok 2021. Je vyhlášen program Čistá energie Praha 2021. Dále se mění obecně závazná vyhláška, co je podstatou, je to, že se přesouvá agenda v oblasti týrání zvířat, ochrana zvířat proti týrání, tak se to teďka přenáší na pouze velké městské části, menší už se tím nebudou muset zabývat. A bude to ta součástí i statutu hlavního města Prahy. A adoptuj strom, už jsem říkal. Tak, územní rozvoj. Byly schváleny další podněty na změnu územního plánu kvůli výsadbě milionů stromů pro Prahu.
ve Vinoři a na Praze 5 v Divčích Hradech. Dále schváleno zadání investora pro městskou bytovou výstavbu hlavního města Prahy. Také máme urbanisticko-architektonickou studii revitalizace Olšanské ulice a okolí. A už možná říkali poslanci, že bohužel teda prošel nový stavební zákon. Zhorší se to a vlastně obce nebudou mít vliv na svůj místní rozvoj, protože to bude řešit na nějakým externím stavebním úřadě. Nevím, snad jste slyšeli víc od poslanců. IT a Smart City. Tak, Mirek ve spolupráci s Vítkem připravili jednání obnovené Pražské inovační rady a budou existovat nové inovační platformy pod vzoru Prague AI v oblasti umělé inteligence a bude se soustředovat na výzkum a podporu podnikání v oblastech vesmírného průmyslu, biotechnologií a kreativních odvětví, zejména herní vývoj, aplikace s využitím rozšířené a virtuální reality. V sobotu 26. června vyhlásíme vítěze letošního ročníku inovační soutěže na Kopni Prahu. Dále z rozhodnutí dozorčí rady proběhla změna v představenstvu operátora ICT. Zúžil se členy představenstva z 5 na 3. Ředitelem bude Michal Fischer, dále jsou v představenstvu Matěj Šándor, ten je od nás, a Petr Suška. Pak tady mám pár ještě detailíků, co se týká digitalizace. Tak jednak o řidičák se dá už nyní zažádat elektronicky, takže nemusíte stát dlouhé fronty na úřadě. A pak taková spíš libůstka, pokud máte někdo kapitánský průkaz, tak existuje aplikace pro využívání břehových hran, to znamená, když chcete někde kotvit, tak ta aplikace vám řekne, kde můžete, kde je místo a kde můžete bezpečně zakotvit. V oblasti bydlení jsme vyčlenili dalších 50 městských bytů pro učitele, na školách zřizovaných Prahou, celkově už jich máme 380. Založili jsme sociální nadační fond Prahy, který bude pomáhat pěstounům, lidem postiženým a lidem v bytové nouzi, případně v jiné tíživé situaci žijí nezávislý život. Praha do něj vložila 10 milionů a dalších 10 milionů přijde později. Prodloužili jsme pro 4 humanitárních hotelů pro lidi bez domova o rok. Přes 200 lidí bez domova tak dostane šanci začlenit se zpět do společnosti s pomocí od sociálních pracovníků. Je to vlastně částečně o tom, že tím, že ty lidé jsou na těch humanitárních hotelech, tak mají k ním lepší přístupy ty sociální pracovníci a lépe je adoptují na to, aby potom ti lidé byli více samostatní a mohli mít třeba i vlastní bydlení. Pronajeli jsme 4 byty dětskému domovu Dolní Počernice. Pokračujeme tak v transformaci pražských dětských domovů, aby děti a mladí dospělí vyrůstali v přirozenějším prostředí a lépe se tak připravili na život. Praha 14 se stala 6. městskou částí, která se zapojí do projektu integrovaného řešení bytové nouze v Praze a zřídí kontaktní místo pro bydlení. A posledně jsme neříkali, to bylo tak jako na přelomu, že jsme schválili koncept městské nájemní agentury, což je agentura, přes kterou můžete pronajmout svůj byt. Bude pronajat s nějakým výhodnějším nájemným, nicméně vy budete mít svou výši nájemného garantovanou a zároveň se město zaručí, že ten byt nedojde nějaké velké úhony, takže můžete bezpečně pronajmout byt a zároveň tím někomu pomoct. Školství a sport. Rozdělili jsme 303 milionů pro navyšování kapacit základního školství, postavíme novou základní školu na Praze 9, zrekonstruujeme staré školy na Praze nevím kolik a na Praze 10. Dále jsme podpořili například Prahu 11 a 14. Podpořili jsme také Battle of the Teams, první mezinárodní týmový maraton, ve kterém Eva Vrabcová dosáhla na kvalifikační limit do Tokia, takže budeme držet palce. Udělali jsme veřejný nábor do školských rad škol zřizovaných hlavním městem Prahou a sepsali jsme ke schválení na ministerstvo školství dva velké projekty financované z operačních programů. Jednak je to IKAP 2 udržitelnost za 200 milionů, v rámci kterou budeme podporovat třeba odborné školy a celoživotní vzdělávání. A v rámci IKAP 2 inovace za 360 milionů, v rámci kterého vznikne třeba ředitelská akademie a podnikatelské inkubátory pro studenty. V oblasti transparence jsme zadali požadavek městským společnostem, aby na profil zadavatele zveřejňovali informace o všech veřejných zakázkách nad 500 tisíc.
Doufáme tak, že hospodaření městských společností bude zase o něco více průhlednější. A rád bych vás dále pozval na celoměstskou pocitovou mapu na adrese www.pocitovemapy.cz/Praha, kde můžete zaklikávat, jak se vám líbí, v které lokalitě Prahy, kde je potřeba věnovat pozornost a tak dále. Podněty budeme sbírat do konce září, takže určitě se zapojte. Sociální péče a zdravotnictví. Očkování proti COVID-19 se dnes o půlnoci rozšíří až k věkové skupině 16+. Registrovat se můžete na očkování.praha.eu. Většina občanů žádá vakcínu Pfizeru a tak vznikají přebytky vakcíny AstraZeneca. Tu jsme se rozhodli využít a nabídnout ji lidem bez domova a přístřeší. Dále se mohou očkovat i cizinci, ti však půjdou jen do předem specializovaných center. To samé se týká dětí, které se budou moci nechat očkovat v zařízeních, které mají dětské lůžkové oddělení. Jinak by vás Eva ráda pozvala zítra na pochod proti sexualizovanému a domácímu násilí. Je to zítra v 17.30 na Palackého náměstí, takže bude skvělý, když dorazíte. Včera Eva s Janou Kabilovou vystoupili na tiskové konferenci v Trojdo Michelinova na Praze 6. My jako Piráti tam chceme rozvoj sociálních služeb dílem moderních postupů, ale bohužel radnice Prahy 6 má trochu jiné představy, ty by chtěly masivní pobytové velkokapacitní zařízení. Tak uvidíme, jak to dopadne. Na naší straně je tedy i Milena Jonová, ale je to prostě politický boj. A konečně 26. června zve Eva na sociální ket, který se bude konat od 9:30 v Tice. Téma je volební program pro rok 2022. Provedeme si starý program a uděláme brainstorming na nová témata. Rozdáme si úkoly, takže kdo se zajímáte o sociální péči a zdravotnictví, doražte na KET. Tak pak tady mám pár bodů nezařazených. Tak jednak vznikla studie Chudé město pražské. Ta přibližuje, jak funguje financování Prahy, a to jak v českém, tak i mezinárodním kontextu. Jsou tam poměrně zajímavá čísla, která možná nabourají ten mýtus, že Praha je bohaté město. Máte tady odkaz, kde si to můžete stáhnout na stránkách IPRU. Pak jsme schválili, že předzahrádky jsou do konce července zdarma, pak do konce roku se slevou, 30% bude sleva v centru a v pražské památkové rezervaci, 50% všude jinde. A dále jsme odsouhlasili pokračování programu V Praze jako doma. Jedná se o voucherový systém, kdy za každou noc pobytu v pražském hotelu dostanete voucher, který můžete využít někde na kulturu. Více informací na webu vprazejakodoma.cz. Tak, to je z mé strany všechno. Děkuji vám za pozornost a jestli máte nějaké dotazy. Toho bylo hodně, bylo to hodně vyčerpávající. Žádné dotazy tady nevidím. Takže asi se všichni přesuneme tam, kde seš ty, někam ven na zahrádku. Tak jo, tak hezký večer. Užijte si prázdniny. No a ještě ne vlastně, až za měsíc, ale už ještě, se léto. Myslím si, že budou krajské schůze i o prázdninách a věříme, že budou i venku. Tak tímto bych asi pomalu sunul krajskou schůzi ke konci, jenom připomenu, že probíhá volební kampaň, rozdáváme pirátské listy, koná se spousty akcí, máme kalendář, otevřeli jsme pice, je to hodně, všecko se dozvíte na obvyklých kanálech. A pokud nikdo nic nemá, tak předám slovo, protože závěrečné slovo musí mít předseda, tak ho tímto dostává. A já osobně jdu tady před dům na zahrádku, kdo se chce přidat z Prahy 6 či odinut, jsem v kabinetu. Nazdar. Děkuji moc, Ondřej. Já ti děkuji hlavně za to, jak jsi udatně se ujal moderování dnešního nelehkého předsedání vlastně krajské schůze, protože bylo určitě spousta rozptýlení, nejenom to krásné počasí venku,
ale mám podezření pro některé i tady přímý přenos utkání ledního hokeje a pro jiné ještě jednání republikového výboru na Jitsi, které pravděpodobně ještě pokračuje. No a tam se připojím já, dneska tady skončíme. Pro všechny, kteří nemají nic lepšího na práci, než se připojit k Ondrovi nebo připojit k republikovému výboru, navrhuji, jestli byste se připojili do hospody na Jitsi, která je téměř průběžná, ale určitě tam bude spousta věcí, o kterých se dá velice neformálně pohovořit. Tak jo, díky moc, přeju krásný večer a krásný další měsíc. Uslyšíme se zhruba přesně za 30 dní. Díky. Ahoj. Možná se i uvidíme, že to bude venkovní. Nestáš. Čau. Ahoj všichni.